ještě nevím, počkej, ty byly přesné. Pojďte se podívat, ale potichu. Jsou to idiot. Nebudeme je rušit, nevíme, jestli jsou přátelští či nikoli. Takže jenom si sedněte do kola a musíme vymyslet plán, co s tím. Kam jsme se to dostali, do jaké doby? Doba kamená. Doba kamená. Den. Moji milí bratři. Moji milí bratři, ano. Sestry. Kam půjdeme zítra lovečt? To je asi náčelník a další place. To je on. Náčelníku velký péro, to je on. Dovol mi promluvit. Náčelníku. Komu to sezení? Náčelníku, to je on. Jak já jsem byl lovit ty voli, tak já jsem tam šel do prérie. To je on. A najednou se zjevil chlap, kde mám tu červený čepici. Tak jsem ho vzal tomahavkem. A on ale zmizel a dostal tam jenom ta čepice. A zmizel mi i ten tomahavk. A pak tam byl ještě tenhle chlap. Na čelníku, to je on. Že bychom skalpovali rovnou. Jednou jsem měl takový sen. Měl jsem ještě dlouhé vlasy po celé hlavě. A v ničeho nic jsem se ráno probudil. A mě chybělo část vlasů. Nikdy jsem už je od té doby neviděl. A hlava mě furt bolí každý den. Zítra bychom měli jít znovu na bubon. Tak půjdeme i na vlky. Půjdeme na vlky. Vyrazil bych hned. Raději hned. Půjde tím rozbresku se vyrazit. Dobrá. Co s tou bledou tváří? Já bych ho zas... Víš, já nemám ten doma. Počkejte, a nebude lepší zjistit, co tady chce? Načelníku, zeptej se ho. Dlouhý péro, zeptej se ho. Zvedá tváři. Oč, co tady žádáš, že tady seš? V naší době. Proč jsi přišel na toto území? Slyším nějaké zvuky, ale nevím, kdo to je. Já ho píchnu, oštěpem. Načelníku, píchni ho oštěpem. Trochu jenom. Počkej, přesně, nevíme, co. Mluv, hledá tváři. Zřejmě, zde vidíme spojení dvou světů. My vidíme je, ale myslím si, že oni nás ne.
ale je to asi poruchou té brány. Nicméně si myslím, že podle mých výpočtů my jsme přesně za 10, 9 by měli zmizet, až napočítám 0. Ale moje výpočty nemusí být přesné. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A jsou pryč. Tyjo, a jsme u Indiánů. Takže, přátelé, já vám děkuji. Já se v této době porozhlédnu, abych našel ten správný díl. Samozřejmě, pokud se mi zadaří, tak vás budu včas informovat a dám vám další pokyny a žádosti, co od vás budu chtít. Ještě jednou děkuji, udělali jsme veliký krok. Pane profesore, a to znamená, že teď všichni jsou mezi Indiány. Teď jsme v době indiánské, ale motáme se mezi dvěmi světy. Nedokážu si to pořádně vysvětlit. Samozřejmě já se teď odeberu do své TP pracovny. Provedu pár výzkumů. A zavčasu vám dám vědět a svolám vás. Proto ty nejmenší se odeberou do svých provizorních vikvamů a půjdou na kutě. Samozřejmě ty větší můžou si zde provést nějaké ty indiánské zvědy, tance. Ale zavčasu běžte taky na kutě, protože máme spolu tak sebou. Jednička, pojďte ke mně. A já se nyní teda odeberu. Jednička, dvojka, trojka, dvojka ke mně.